Takže zdravím celý tábor, zdravím všechny fans, bylo to super, atmosféra byla skvělá. Zvuk byl na píču, a to nevadí. A shoutout pro všechny frajery a frajerky, kteří přišli, i přesto, že jsem měl na druhý termín, předtím jsem nemohl, ale děkujem všem, doufám, že se vidíme brzo znova zpátky tady. Klidně posílej ten pesenej rapuji hnůj, ale pochopaj z rok 2.01 3 je můj. Dámy kolik je, že investuj všechno co máš, ale pochopaj z rok 2.01 3 je náš. Klidně poslouchej ten bezcenej rapový hnůj, ale pochopaj z rok 2.01 3 je můj. Klidně zaportujte svý a jejich marnej pláč, ale pochopaj z rok 2.01 3 je náš.